Vítejte na Robert a Petr Šachy, máme pro vás dnes jednu z životních partií Dinglirena. Poslechněte si jeho komentář k této partii. Mým soupeřem by Albajinsky, talentovaný junior, ročník 1999. Znám ho docela dobře. Velmi tvrdě studuje AV zahájení, má mnoho skvělých nápadů. Bylo mi jasné, že s bílými chce hrát o výhru. Toto je ta nejkrásnější partie, jakou jsem zatím ve své kariéře hrál. Jsem po této partii velmi šťastným. Během dalších dnů se mi partie a varianta neustále objevovaly v hlavě. I když jsem ležel, tak v noci se mi v hlavě objevovaly pozice a nové varianty, které jsem musel vyvracet. Po každé jsem se snažil najít řešení a dokázat, že oběť byla správná. Tak jdeme na ní samozřejmě díky za lajky a odběry na Robert a Petra Šachy. Dnes bude komentovat Petr. Černý obětuje dámu za věž a jezdce. Ale to by samozřejmě nestačilo, kdyby se do toho nezamotal Bílý král, na kterého bude dým nekompromisně útočit. Všimněte si i nehrajících figurek Bílého. Ta věž a jezdec jsou jen diváky v této partii a je to další důkaz staré šachové poučky, která říká, že se špatnými figurkami nejde hrát dobrá partie. Tak dobrý den, dneska na Robert a Petr Šachy, já jsem Petr Koutrný, pojďme se podívat na tuhletu šachovou parádu. Hrála se v roce 2017, bílými hrál Ba Jinší a černými Ding Liren. V tomto okamžiku černý obětoval dámu já to vrátím zpátky, vypadalo to, že ten černý nevezme jezdce na c3, protože je tam ta vazba na černou dámu, ale černý vzal na c3 a vlastně kde je kompenzace? Ta kompenzace samozřejmě je dáma za jezdce a věžku, za pěšce, protože po vzetí na b2 je tam ještě pěšec a slabýho bílýho krále. Další kompenzací můžeme najít v nehrajících bílých figurkách. Věžka, střelec, kůň, střelec, prostě ten bílý ty figurky nedozehraje. A je dobré dívat se na hrající figurky a ne na nehrající figurky. Po tomto tahu Ding řekl, že si myslí, že ten bílý už se nezachrání a partie je rozhodnutá. Je to neskutečné, protože pro mě by tahle ta pozice byla chaotická, nepřehledná a ještě bych možná měl strach, jestli mám dostatečnou kompenzaci za dámu, protože je to pro mě nejasné. Vidíte, že pro dinga to bylo jasné. Samozřejmě po dobrání běžky přišlo jezdec na A4. A co je hodně zvláštní, že ta bílá dáma nemůže najít žádné bezpečné políčko na šachovnici. Dokonce tady bylo o hodně lepší hnedka věž D2 a Ding po party říkal, že tohle to bylo asi lepší. Po vzetí vzetí a vzetí na C6 to vypadá, že by to mělo být ještě dokonce lepší pro toho černého než party. Jestli je to pravda nebo ne, nechám na vás. Pojďme se podívat na to hlavní. Přišlo jezde na A4, dáma C2 a šach na C3. Ten bílý samozřejmě nechce chodit pod tento nůž tohoto střelce, tak se vydá na F3 a vydá se na krásný pochod. Tak věž d 4 je neskutečným tahem kterým dokazuje, že když se daří, tak se daří a teďka se opravdu daří. Ta myšlenka je samozřejmě tady šach a vzít věžku, kdybyste teda bílými vzali tu věžku a to se určitě tomu bílému nechce, tak tu věžku nebude brát. Přišlo H3, dělá si okýnko pro toho krále a potahu H5, teďka je tady první hrozba mat. G4 hrozí mat a ten bílý by samozřejmě chtěl útočit. Chtěl by dát do hory všechny figurky a porazit nebo potrestat, strestat černého za jeho odvahu. Ale nemůže, protože se musí starat o svého krále a zahrál střelec na h G4 samozřejmě a král na G3. Ty figurky mu prostě nehrají a i kdybychom teďka počítali možná ehm, Učebnicově má víc materiálu bílý, ale to, co hraje, a to, co nehraje, dává jasnou výhodu tomu černému. Je tady varianta, že šlo možná vzít na G4, a teďka by tady byla další legrace věž na D2. Opět taková bláznivá věžka, ale dobrat ji nikdo moc nechce, protože po dáma D2 je tady opět takový šach a vidličky a ta koncovka vypadá mnohem lépe pro černého než pro bílého. Asi dáma na B3, kůň E4 a střelec na E7, věž F2, věž F5, tamto zavání matem. Ten Bílý král se nachodí v této partii, hodně se nachodí i v našich variantách a v každé dostane dobře naplácánu. Takže to byla varianta, proč teďka ten Bílý se rozhodl po tahu G4 jít král G3, ale za cenu života svého krále zaplatil životem svých tří figurek, protože ty figurky nehrají a dokonce partie si nezahrají. Po tahu věž 2 samozřejmě známé, dáma B3, je E4, král H4, střas E7, jsme skoro v té naší hlavní variantě, ten bílý bezmna H5 a král G7. Snaha je samozřejmě zahrát věž H8MAT. Takové tahy bychom asi už našli, tohle to už je pohoda, jahoda, ale dá se říct, že předtím to ten černý zahrál opravdu krásně. Přišlo střelec na F4, jediný tah. Kdyby třeba přišlo Jezebrec C6, tak je tady střelec na F5. A dejme tomu jezdec na B8, že by zabránil matu věž H8. A to je hodně originální tah. Nefunguje, protože když tam nemůže jedna věžka, tak tam půjde druhá věžka a i tuhle tu originální obranu toho bílého ten černý zlomí. Věž D8, věž H8 by byl další mat, ale jenom ukázka, jak obrana je zábavná a i bránice může být docela velká legrace. Takže tohle to nešlo. přišlo teda střelec na F5 a střelec na F4, střelec na F5. Teď už to tady opravdu hoří. přišlo teda střelec H6 a ještě jednou. Bílý vzal na B7, mohl vzít na C6, ale přišlo by střela zna G6 a F5. zaváním to matem a bude to mat, protože kdyby ten černý šel na F4 nebo na F3, tak se pojďme podívat, kdyby šel na F4, tak je tady šach, samozřejmě na F3 a je tady věž F2 mat. Dobře, a kdyby šel hnedka na fotří 3 tak je tam hned věž F2 Mat. Takže tahle ta varianta nešla, teda šla, ale jenom jednou. Proto ten bílý vzal dáma na B7, přišlo když bere 2 No a teďka hrozí Mat. Najdete hrozbu černého Matu na dvě vteřiny. Jedna, dva. Jezdec G3 je hrozba Matu. Těžko se to vykrývá. teda lehce, ale jenom jednou. Střelec na g5, po tomto šachu ještě ten bílý utíká, král h4, a vidíte, že se mu nechce ještě tak brzo vzdát, věž h8. Kdyby teďka přišlo dáma c6, je tady král g8 a jezdec g3 mat. Hodně pěkné maty, hodně pěkné pozice a hodně originální pozice, doufám, že se vám líbí. Přišlo teda jezdec f7, střelec G6, král bere G4, samozřejmě král H4 je další varianta a já se vás zeptám, jestli dokážete teďka dopočítat mat na bílého krále. Asi byste hráli na G8 šach, dáváte věžku zadarmiko, tady byste vzali, no a tady byste asi viděli mat doufám, že jo, neskutečný mat, kdy všechny čtyři, pět černých figurek matuje bílého krále. A ještě jednou se podívejte na tu věžku střelce, jezdce a dámu. Ten rozdíl není v materiálu, v množství figurek, ale v síle figurek, v aktivitě figurek a samozřejmě v tom, že ten bílý král je zmacen. No, zmaten, taky možná. Přišlo teda, když jsme viděli na poslední tu pozici, přišlo teda dáma. Dáma B7, věž bere F2, hrozil mat jezde z G3, střelec G5, věž 8 přišlo jezde z F7, střelec G6, vzal na G4, jez z E5, zatím střelec na F5, a poslední tah v partii byl k tah králem, král G8. Wow, neskutečná partie, opravdu jedna z těch nejkrásnějších, které si pamatuju od Dink Lirena a doufám, že se vám líbila, protože dobré partie nás můžou motivovat hrát podobné krásné šachy a prostě mít ze šachů velkou radost. Doufám, doufám a přeju si, aby se vám tohleto video a tahle ta partie líbila a jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář. Pojďme se podívat na tu partii ještě bleskově jednou s menším komentářem a pojďme si tu partii vykutnat. Prostě co tady bylo nejkrásnější, byla ta odvaha. Jít do této pozice, dát dámu za dvě figury a věřit v plnou kompenzaci. A to si myslím, že to je odvaha, instinkt anebo výborné propočty. Asi se to nedá dokonale spočítat, ale odhadnout, že tahle pozice bude pro bílého nehratelná, je opravdu umění. Dobře, pár tahů přišlo a od teďka po tahu věžde 4 je úplně jasné, že ten bílý král bojuje o holý život. Je docela veselé, že mat bude dávat tahle ta věžka, anebo tento král, teda v tomto okamžiku dvě nejhorší černé figurky. No a pak je to asi jednoduchý. Doufám, že se vám tahle partie líbila a jestli ano, pak díky za každý like, odběr, komentář a budu se těšit zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famózně, ať vás šachy baví, ať hráte podobně krásné partie. To je dneska všechno, někdy příště, čau, čau, čau.